Kurva, tady je snad větší zima než venku, ne? Nejden, máte tady v autobuse něco jako topení? Je tady pěkná zima. Dobrý den. Ty jako blázin, co to s námi děláte?
nám někdo řekl, že ten autobus má taky topení. Dobrý, dobrý. Dobrý. Je, dobrý den. Zdravím. Vyvoj mě zima. Dobrý, dobrý. No vy tady máte ale zimu. Větší zima než venku, ne?
Joj, mě je zima. Zimínka, prosím. Venku, ne? Je, dobrý den. Thank you.
Ne, to je bože, jestli vám dá řidiča. Taky je normálně, ne?